Ahoj, jmenuji se Alexandra a vítám vás u videonávodu s Preciózou Ornellou. Společně si ukážeme, jak si z českých perliček vyrobit takový nahrdelník technikou hačkování. Konkrétně se jedná o hačkování krátkým sloupkem. Hačkování patří mezi oblíbené techniky, ke které potřebujete jenom přízy, háček, oblíbené korálky a šikovné ruce. Pustíme se do toho. Pojďme si ukázat materiál a pomůcky, které budeme potřebovat. Na náhrdelník použijeme perličky Preciosa Rockail v pestrých barvách Preciosa Terra Intensive Matte. Nejdříve si navlékneme perličky na háčkovací přízy podle vzoru. Na 40 cm dutinku potřebujeme 480 cm návleku. Na začátku a konci návleku navlékneme perličky podle vzoru. Uděláme si základní očko. Potom 2 řetízková oka bez perliček. Háček provlékneme prvním očkem. Dále háčkujeme krátkými sloupky 6 oček do prvního očka v řetízku a měl by vám vzniknout kroužek. Dále pokračujeme krátkým sloupkem za obě nitky. Píchneme pod nit a ze zhora přisuneme jednu perličku. Uděláme krátký sloupek. Stejným způsobem vyrobíme celou řadu. Dále pokračujeme druhou řadou. Píchneme pod nit a ze zhora přisuneme jednu perličku a uděláme krátký sloupek. Pak přidáme další perličku do toho samého oka, vzniknou 2 sloupky v jednom oku. Stejným způsobem vyrobíme celou řadu.
Uháčkujeme asi 3 cm dutinky. Připevnění zapínání ke konci dutinky. Navlékneme na ketlovací jehlu perličku ve velikosti 6,0. Zastrčíme ji do dutinky. Pak navlékneme perličku ve velikosti 6,0 a perličku ve velikosti 8,0. A uděláme očko kleštěmi s kulatými čelistmi. Až uháčkujeme celou spirálku, zůstane nám posledních 6 perliček. Na druhém konci náhrdelníku navlékneme na ketlovací jehlu perličku ve velikosti 6,0 a zastrčíme ji do dutinky. Doháčkujeme posledních 6 perliček ob perličku. Navlékneme perličku ve velikosti 6,0 a perličku ve velikosti 8,0. A uděláme očko kleštěmi s kulatými čelistmi. Nakonec pomocí kroužku připevníme zapínání. Výborně, a máme celý náhrdelník z českých perliček hotový. Já vám děkuji, že jste se se mnou vyzkoušeli techniku hačkování a doufám, že tento videonávod byl pro vás užitečný a přínosný. Ahoj! Pokud budete hledat další inspiraci nejen pro háčkování, neváhejte a sledujte Precioso Ornelu na Facebooku, Instagramu nebo Flickru. Na sociálních sítích s námi sdílejte vaše tvoření s českými perličkami s hashtagy Preciosa Seed Beads nebo Preciosa Beads.